Máme tu další pokračování Mass Effectu 2 a tentokrát nás čeká zase po celkem dlouhé době nějaká ta hlavní mise. Konkrétně toto. Získat smrťácké zařízení IFF, které by nám mělo umožnit vydávat se za v podstatě přítele kolektorů. Tím pádem, až skočíme tam k ním, tak nepůjdou hnedka po nás a mělo by nám to umožnit dostat se jim na kobylku. Jestli to vyjde, to se uvidí, ale nejprve to zařízení musíme získat. Divné ovšem je to, že to zařízení je přímo tady v naší jakoby známé oblasti. To tedy patrně znamená, že kdysi dávno tady musel nějaký ten jejich šílený smrťák havarovat nebo tak něco, nebo zemřít, protože jsou vlastně částečně organický. A mělo by k tomu dojít někde tady. Je to nová soustava, tak začínáme nejprve planetama, ono toho koukám moc nebude, ale máme tady tuhletu velkou. Mnemosyne je hnědý trpaslík o objemu zhruba 37 Jupiterů. Je stále ještě dost mladý na to, aby v jeho hlubinách probíhala trocha jaderného štěpení. Vyzařuje více světla a tepla, než kolik ho přijímá od hvězdy Thorne. Atmosférická teplota překračuje 1800 stupňů Celsia. První sondy, které zkoumaly Thorne, prokázaly existenci malé gravitační anomálie na severní polokouli. Tato oblast o nečekaně malé hmotě se nepohybovala spolu se změnou větru, i když Besaralský institut planetárních věd plánoval průzkumu expedici, nakonec ji raději vyslal k prostudování proslulých hlubinných anomálií plynného obra Ploba. No, nepřijde mi to jako kdo ví, jak zajímavá planeta. Hodíme tam jednu sondu a půjdeme se podívat na tu vedle. Ačkoliv to bude spíš velký měsíc. Lete je největším měsícem Mnemosynu. Má dostatečnou hmotu na to, aby si udržel vlastní řídkou atmosféru, složenou z metanu a dusíku, přičemž hnědý trpaslík ho zahřívá na relativně příjemné teploty. Přestože dosahuje velikosti Země, jeho celková hustota je nízká, což značí pouze malé množství cenných těžkých kovů. Lete je slapovými silami vázán k Mnemosynu a jedna z jeho polokoulí je neustále ponořena v rudém záření hnědého trpaslíka. Na měsíci trvale probíhá slabá tektonická aktivita, poháněná slapovými silami gravitace Mnemosynu. Interní horko Lete na to nestačí. Několik velikých starobylých vulkánů vypouští široké proudy natavených křemičitanů. To je sice strašně zajímavý. Možná, ale důležitější je, že ta planeta je bohatá, takže kdyby na to přišlo, tak tam můžeme natěžit spoustu těch našich surovin, ale už to potřeba nebude. No, a chybí nám už jenom tahle sranda. Co to sakra je? Kolem Mnemosynu obíhá 2 kilometry dlouhá loď s nezaměnitelným vzhledem smrťáka. Jsou zde přítomny stopy energie, které jsou však mnohem slabší, než jak by odpovídalo lodí takové velikosti. Zdá se, že smrťáka udržuje pole efektu hmoty, díky čemuž se nesrazil s vyhaslou hvězdou. Do jeho trupu však byly proraženy obrovské díry, které zůstaly neopraveny. Jediným logickým závěrem je, že smrťák buď zemřel, nebo že se již dávno omezl na základní životní funkce. No já teda doufám, že už je po něm. Kot. No jo, opravdu to vypadá jako ten, co zaútočil tenkrát na Citadelu. Akorát má nožičky vzhůru, no. Dobrá, tak koho vezmeme s sebou? Myslím si, že tohle by mohla být ideální příležitost k tomu vytáhnout taky na nějakou akci DLCčkový postavy. Já jsem je nebral sebou na nic, jenom vlastně na jejich osobní mise, takže bylo by prima aspoň jednou je prostě vytáhnout a myslím, že se to i hodí.
Máme za úkol tam získat nějaký prostě to IFF, kdo ví, jak to vypadá to zařízení, takže jako zlodějka by na to mohla být dobrá. No a zajít jako veterán žoldák, ten se hodí na ochranu. Tak. Co se vylepšení týče, tak pro kasu mi tady šoupneme maximální zášlehový granát. Tak. No a buď to bude fragment, tedy granát obsahuje takové kovové úlomky působící při explozi větší poškození, anebo zdokonalený, oblast účinku je větší a zasažené cíle jsou déle ochromeny. Zase je to buď větší prostor, nebo větší síla. Já jsem spíš na to větší poškození. Dále stínový útok a vytáhneme přetížení, jak jenom to půjde. Tak, dobrý. A zajít ten už je hotovej, takže... OK. Teď ještě bouchačky. A jelikož máme ty nový, DLCčkový, tak je vytáhneme a pořádně si je otestujeme. A ještě tam byla pistole. To je tohleto. Ta vypadá luxusně. Tak, jdeme na to. Ještě možná zbraně ostatních, aby taky používali to DLCčkový. Tak. A zajít, ten má obvykle sniperku. Tak mu tam dáme tuhletu, ta je taky z DLCčka. A pušku tuhle. No, vydá. What's with all the chop, Joker? Doing my best. The wind's gusting to 500 kph. There's a second ship alongside the Reaper. It's not transmitting any IFF, but the radar paints its silhouette as gap. I guess we know why the science team stopped reporting in. What just happened? The Reaper's mass effect fields are still active. We just passed inside their envelope. Eye of the hurricane, huh? Takže getové, no vynikající, taky dorazili na party. Dobrá. Jsme napojení a můžeme tam vlíst. Ať už tady mají cokoliv. You two look nervous. Nervózně? Já tady vidím nějakou spaleninu v podobě těla. A skvrny. Špínu. Kdo to bude uklízet? Jasně, že jsem nervózní. Trezor. To je dobrý začátek. Byl by lepší, kdyby tu nebyla ta hádanka, ale co už. Pozitivní je, že už moc těletě hadanek být nemůže, ne? Další kredity. The airlock has been installed at the far end of the hold section. We have begun pressurization for shirt sleeves work. The crew is edgy. I reassure them it is mere nerves, a superstitious reaction to what this hold represents. The corpse of a vast ancient life form. Privately, I can't deny the atmosphere. The angles of the wall seem to press down on you. I find myself clenching my teeth. No ale je to snad mrtvý, ne? Totiž máme nový záznam v kodexu, tak se na to půjdeme mrknout. In the early 2160s, the hover Reaper indoctrination is an insidious means of corrupting organic minds. Reprogramming the brain through physical and psychological conditioning, using electromagnetic fields, infrasonic and ultrasonic noise, and other subliminal methods. The Reaper's resulting control over the limbic system leaves the victim highly susceptible to its suggestions. Organics undergoing indoctrination may complain of headaches and buzzing or ringing in their ears. As time passes, they have feelings of being watched, and hallucinations of ghostly presences. Ultimately,
The Reaper gains the ability to use the victim's body to amplify its signals, manifesting as alien voices in the mind. Indoctrination can create perfect deep cover agents. The Reaper's suggestions can manipulate victims into betraying friends, trusting enemies, or viewing the Reaper itself with superstitious awe. Should a Reaper subvert a well-placed political or military leader, the resulting chaos can bring down nations. Long-term physical effects of the manipulation are unsustainable. Higher mental functioning decays, ultimately leaving the victim a gibbering animal. Rapid indoctrination is possible, but causes this decay in days or weeks. Slow, patient indoctrination allows the thrall to last for months or years. Jo, tak až někde uvidím ducha, tak to bude jasný. Další trezor. Jo, jako ten start není špatný. Taková hromada kreditů. Půjdeme dál. We finished cataloging specimens A203 to B016. No evidence of active nanotechnology noted. Dr. Chandana believes they would have decayed over the last 37 million years. There's not enough data to support his claim. He asserts that the truth is patently obvious. I am concerned. Chandana has been staring at the samples for hours. He says he's listening to them. Tak si říkám, jestli je ten smrťák vážně tuhej. Normandy to shore party. What just happened? The Reaper put up kinetic barriers. I don't think we can get through from our side. Trapped in a Reaper. Not the way I thought I'd go. No jo, aby že já taky ne. Takže co teď budeme dělat? Možná by nás i s tímhletím modulem mohli šoupnout pryč. The Normandy's got guns, use them. The Normandy lacks the necessary firepower. Reaper shields are impervious to dreadnought fire. Shepard, a kinetic barrier can only be produced by a mass effect generator. That is true for any ship, even a Reaper. At the moment of activation, I detected a heat spike in what is likely the wreck's mass effect core. Sending the coordinates now. Be advised, this core is also maintaining the Reaper's altitude. So when we take the barriers down to escape, the wreck falls into the planet core. And that means everyone dies. Yeah, got it. No. No jo, ale asi nám nic jiného nezbývá, ne? We'll make a sweep for survivors and research data, then we'll knock this ugly piece of crap out of the sky. Be ready to pick us up. Being crushed in the heart of a brown dwarf is not on today's agenda. Aye, aye. Good hunting. No jo, ten lov bez pochyby bude stát za to. What the hell? Did the Geth do this? No, netuším, ale nešlapal bych do nich. Vypadá to nechutně. Doing a job on their minds. Did I get that right? Jo, to je ta první možnost. A druhá je trošku ličtější. Jakože oba dva mají stejnou ženu. Pro jednoho to bude milenka, ale asi ano. Asi to bude tím, že ten smrťák ještě není tak tuhej. Tudíž bylo by dobré zajistit, aby byl. Here they come. Já nikoho nevidím. High pressure takes. One shot. Your ass is burned off.
útočná puška je nějaká divná. Nemá to ani automatiku, ani střelbu dávkou. Jenom takhle jednotlivě. Ale poškození je pořádný, to zase jo. So the tech to make husks came from Sovereign, not the Geth? Smart money says it's Reaper tech. Ještě vlezou další. Jo. Na tyhle zmetky bude nejlepší asi nějaká bročka. To je vynikající věc. Čím déle se to jakoby nabíjí, tím je potom ten výstřel silnější. Není mrtvá, taky mám ten pocit. To jsme zase spadli do pořádného průšvihu. Sniper. No právě. Kdo ty zmetky likviduje? Někdo tam musel být. Takže v případě je tu obrovská hromada různých věcí. Munice, platina, dokonce tohle. Kredity. Get ready. Už lezou, tak jo. Někam to tady vede, ale nejprve by to chtělo to tady vyčistit. Je jich tam víc. Musí jít valet na zemi. Kruci, to byla drsná situace. Fajn. Někde tady asi bude správná cesta dál, aspoň to tak odhaduju. Ačkoliv kdo ví. Je tu nějaký terminál. Skočíme na to a uvidíme.
evil? Dobré. Doplníme medigely a... dál to nejde. Vypadá to spíš na noční můru, ale tady jsou ještě náboje. Zdá se, že ty dveře tam... na to přemostění, to bude naše cesta dál. Ne, už celých 5 dnů, teda. Jo, jenomže tenhle ten get nás měl na mušce, mohl nás sejmout, místo toho nás zachránil. Tohle by měla vidět Tali, třeba by viděla, co to znamená. Jde tady mi to hlásí terminál, ale to je tamhle nahoře. Ovšem je možné to sebrat i ze zdola, to je divný. A souprava zdravotnická. Ta delfičková bouchačka, ta pistole. No, ten laser, ten je bezvadný.
další terminály. Jo, tady to bylo. Ano, to bylo možné sebrat ty ze zdola. Jak lékárnu, tak i tady ty data. Heads up. Končí, musíme dolů. Naluhněte. Kde je ten velký? A tamhle. Máš to smetlo. Uf. Těžká munice a... This should come in handy. Poškození bročkou, no vida. Je tu ještě jeden. Chudinka, on se tu zaseknul. Zatraceně, tohle to nemá konce. Prašule. No jo, jakmile někde vidím ty explozivní brny, tak vím, že přijdou. Možná bychom tam měli dát nějakou speciální munici. Zkusíme ohnivou, to by mohlo zabrat. Oni najednou. Tohle to je nebezpečná situace. A jejich vlna, která se valí po zemi, dokáže jednou ranou vyřadit naše štíty. Došli. Dobrá, jdeme dál. Jak dlouhý to tady asi může ještě být? Dostali, dobrý. We got company.
Konečně zase dovnitř. Tak oni si nedají pokoj. Then we jump ship. Fast. Jo, skákání z lodi, na to se těším, to bude bezva. Hlavně, aby se to povedlo, ne? Tady je to. No ne. That's our objective. Tak tohle ta mrňavá franda, to je to, o co nám celou dobu šlo. No, hlavně, že je to naše. Je tu ještě safe. Ten get se válí na zemi. No, myslím, že jsme ve velkém maléru. Ještě to ani netušíme. Ale tohle se mi nelíbí. Je to zavřený. Když je to zavřený, tak to nemůžeme zničit. Tohle nebude snadný. Zase se to zavřelo. Musíme být připravený. Jenom škoda, že na to jádro střílím jenom já. No tak, otevři se. Dělej. No. Jo. Pojď.
That'd make a hell of a trophy. Tally said no one's ever captured a Geth intact. Your call, but we have to move. There's no time for a debate. Move out. Hang on, folks! Open the port side airlock. Úspěšně jsme získali smrťácké IFF. Ztráta týmu Kerbera na smrťáckém plavidle je nešťastná, ale není překvapivá. No, jasně. Použijeme zdravotní záznamy týmu pro srovnání s přetvořenci nalezenými ve smrťákovi k možnému získání vhledu do procesu indoktrinace a přeměny v přetvořence. No, máme zkušenosti, máme spoustu nějakého vylepšení, máme hromadu kreditů. A hlavně máme Geta. I think we need to discuss the unique piece of salvage we recovered. For now, we've stored it in Edie's AI core. We need better equipment to fight the Reapers. An intact Geth would be invaluable to Cerberus's cyber weapons division. We'll have to disagree on that, ma'am. I saw enough of these things I need in Prime. Space it. Cerberus has a long-standing cash bounty for an intact Geth. I assure you, the reward is significant. Jo, a navíc je to taková pěkná hromádka šrotu. Já teda taky Gety nesnáším, ale rozhodně nejsem tak radikální jako tady Jacob. Tím spíš, že ten Get se choval divně. Vypadalo to, jako by se nás snažil chránit. Tehda. No? Jo, a aby toho nebylo málo. I want to know why it has a piece of N7 armor strapped to its chest. Battle trophy, maybe? Would a machine care about that? No, trophies imply emotions that AIs don't have. I doubt it's more than a convenient field repair. Dobře, ale stejně je to naše zbroj. Nebo možná ne přímo naše, ale prostě tý N7-čkový. Někde ji musel najít. I've killed hundreds of these things, but I've never had a chance to talk to one. This one tried to communicate with us. Hell, it probably saved our lives. Why? Reactivating the Geth is a risk. If you do so, it should be for humanity's best interests, and not your curiosity. I still think our best interests involve an airlock. Mohli bychom Geta opravdu dát Kerberu. Tím se ho zbavíme. On nám Kerberu za to možná dá nějaký lové, ale bude po všem. A nebo si ho necháme a zkusíme ho aktivovat. Jasně, je to nebezpečný, ale na druhou stranu jsme děsně zvědaví. I'm not deciding one way or the other until I know what we've got here. I want to start it up, interrogate it. If we activate it, there is no guarantee we can deactivate it again. Bullets can. That's not what I... Thank you, both of you, for your recommendations. I've made my decision. Tally's gonna freak when she hears about this. Jo, už vypadněte. So what about this Reaper IFF? I have determined how to integrate it with our systems. However, the device is Reaper technology. Linking it with the Normandy's systems poses certain risks. A co ne? Tady je všechno naprosto rizikový. A ty naši dva poradci, no to je taky děs a běs. Jeden horší než druhej. Jestliže chceme jít ke kolektorům, tak prostě nemáme na výběr. Když se nebudeme tvářit jako smrťák, tak nás zlikvidujou. This IFF is the only way to get through the Omega 4 relay. Without it, we can't stop the collectors. Understood, Shepard. It may take several hours before the IFF is ready for shakedown. I will alert you as soon as it is ready. Sounds good. Till then, it's business as usual.
Crew dismissed. OK. Budeme se na něj podívat. Někam. Cestou můžeme juknout na nový vylepšení. Jo, něco se nám tady podařilo nashromáždit. Tato technologie vylepšuje generátor pole efektu hmoty zbraně tak, že zvyšuje hmotu i zrychlení každé střely. Poškození o 50% vyšší, to je vynikající. A to samé u útočné pušky tady. A stejný textík v podstatě. Vyzva. Stále získáváme nové a nové vylepšení, tak to má být. Možná bychom mohli zaskočit za Jokerem. Dlouho jsme tam u něj nebyli, tak uvidíme, jak se na to tváří. Na geta na palubě. Commander. Nic? Ale no tak. Vážně nic neřekne? So, how do you think we're doing? Well, the Normandy's good. Everything's upgraded and better than ever. If we're talking about the crew, you'd probably have to ask a people person. What do you think about the people we're picking up? Well, about the ones you went out with last. Zaida's like you, but takes checks. As long as it's not my money, we're good. I like Kasumi, but why do I feel like I need to check the Citadel for parts she may have pawned? It's just my opinion, though. There's really no need to go spreading it around. That's it for now. See you, Commander. Čekal jsem nějakou lepší reakci. My dokážeme dostat na palubu Geta, který se nás zatím nesnaží zabít a nikoho to nezajímá. Nějaký nový zprávy? IFF is nearly installed, Shepard. However, I must test its impact on the Normandy systems. I suggest you take the shuttle to access your next location. No já hlavně nemám v plánu kamkoliv teďka letět. We have a guest down in the AI core. It makes me a little uneasy. I hope you don't activate him. You would know best. Právě to mám v plánu. No, tak nic. That'll be all. Good luck out there, Shepard. Tak půjdeme se na něj podívat. Kde pak je? Aha, tady je vypnutý get. No, to bude zajímavý. Když už jdeme okolo, mohli bychom se podívat na Tejna a Samaru, jestli z nich ještě něco nového vypadne nebo ne. Do you need something? Have a few minutes to talk? Later. I'd like to consider what we've already discussed. A tak Tejn už je vyčerpaný. You mind if I ask you a few questions? Not at all. I should go. I shall return to my meditations. Hádám, že Samara taky asi bude. Nabrali jsme ji do party přibližně ve stejnou dobu, takže už asi taky nebude mít co dodat. Shepard, I thought we could chat a bit. I would like that. Jo, to se divím. You have been a good friend to me. Moment, to jakože... Jakože... Už jako odcházíš, nebo co? Můžeme dokonce chtít i víc, ale když my už jednu Asaríku máme, takže myslím si, ano by to stejně nešlo, jo? Se Samarou není možný navázat žádný milostný jaksi vztah. Ani v případě, že hráč hraje za mužského hrdinu. Prostě to nejde. That means a lot to me. To me as well. I am truly glad I swore an oath to you. You've done things that would compel me to attack you, were it not so. Cože? Let us hope I never encounter you once the oath is dissolved, for the sake of our friendship. Tak to... Jo. No to je bezvadný, no to... To je opravdu přátelský popovídání. Kdyby teda neslíbila, že nám bude pomáhat, tak nás zabije. To právě teďka řekla. No vynikající.
A to jenom proto, že podle ní děláme věci, které jsou špatné. Ono se to vztahuje k tomu, jestli má hráč dostatek bodů tady toho odpadlíka, těch červených. A my jich jako máme celkem dost, no. A Samara prostě, ona si to tak nějak vysvětluje tím, že jsme prostě zlí a špatní a kdyby nám teda nepřísahala věrnost, tak nás bude chtít zabít. To je teda přátelství. Tak, tady bychom mohli zbavit se našich jízev, ale to ne, to nemůžu udělat. A tohleto je poslední místnost na naší lodi, která ještě nebyla přístupná, ale teď už je. Je tu ED, že by nám něco k tomu řekla. What's this area of the ship? This is the AI core room, where my higher functions are housed. You're not mobile, are you? You can't get out of here? I have minimal access to the ship's systems. Direct landlines allow me to interface with the security monitors and public address system. In combat, I am provided temporary access to the electronic warfare systems. Tak se říkám, jestli byl dobrý nápad dát Geta zrovna sem. Ten Hunt! Jo, tak pojďme zapnout lampičku. Doufám, že má nějaký vypínač. Turning this thing back on. Be ready. Aya! I have isolated our systems and erected additional firewalls. I am prepared to resist any hacking attempt. Understand me? Yes. Are you going to attack me? No. Ono to vážně mluví. Dokonce to dokáže reagovat, odpovídat na otázky. No, ale proč by nás nechtěl zabít? Every geth I met before you tried to blow my head off. We have not met. No, you and I haven't, but I've met other geth. We are all geth. And we have not met you. You are Shepherd, Commander, Alliance, Human, fought heretics, killed by collectors, rediscovered on the old machine. Co to plácáš? Old machine. You mean the Reaper? Reaper, a superstitious title originating with the Protheans. We call those entities the old machines. Staré stroje. No jo, tak oni možná nejnovější nejsou, ale přesto je to to nejmocnější, co galaxie kdy poznala. To je smutný. Jak to, že o nás tolik věcí ví? You seem to know an awful lot about me. Extranet data sources, insecure broadcasts, all organic data sent out is received. We watch you. You watch me or you watch organics? Yes. Which? Both. No, jasně, že všichni getové jsou stejní, ale tenhle ten je jiný. Jak je to možný? What do you mean, heretics? Geth build our own future. The heretics ask the old machines to give them the future. They are no longer part of us. We were studying the old machines' hardware to protect our future. Are the Reapers a threat to you too? Yes. Why would they attack other machines? We are different from them, outside their plans. No dobře, ale tamti geti pracovali pro Sarena, protože viděli v těch starých strojích alias smrťácích svý bohy. Nebo tak něco, pány a tak. To by znamenalo, že existují dvě skupiny getů.
What future are the Geth building? Ours. Měšlo by to trošku rozšířit, tu odpověď. Will anyone else be affected by whatever it is you're doing? If they involve themselves, they will. Jak se jako máme zapojit jako mrtvoli, hm? So you aren't allied with the Reapers. We oppose the heretics. We oppose the old machines. Shepard Commander opposes the old machines. Shepard Commander opposes the heretics. Cooperation furthers mutual goals. Takže on by s námi chtěl spolupracovat? To je zajímavý. Otázku je, jestli my chceme spolupracovat s ním. Are you asking to join us? Yes. Then what should I call you? Geth. I mean you, specifically. We are all Geth. What is the individual in front of me called? There is no individual. We are Geth. There are currently 1,183 programs active within this platform. My name is Legion, for we are many. Co do toho se montuješ? Legion? To je divný jméno. To nechci. I didn't ask your opinion, Edie. Christian Bible, the Gospel of Mark, chapter 5, verse 9. We acknowledge this is an appropriate metaphor. We are Legion, a terminal of the Geth. We will integrate into Normandy. We anticipate the exchange of data. Já ani nevím, co mám očekávat. V každém případě máme spoustu nových záznamů tady v kodexu. Pojďme se na to podívat. Z rozmluv se skupinou getských programů zvanou Legion vyšlo najevo, že v getské společnosti existuje hluboké schizma. Když se Saren Arterius dostal se svou bitevní lodí vládce ke getům, někteří z nich se jej rozhodli následovat, většina jich však zůstala. Sarenovým stoupencům bylo umožněno ze společenství vystoupit, byli nicméně ostatními označeni za heretiky. Toto zjištění naznačuje hned několik věcí. Za prvé fakt, že většina getů si zvolila zůstat a neútočit na společenství organiků. Za druhé, že getské síly, proti kterým Rada Aliance bojovala poslední dva roky, představují jen zlomek jejich skutečné vojenské a ekonomické síly, možná jen 5% celé getské populace. Za třetí, toto schizma naznačuje, že jednotliví getové mají více svobodné vůle a vlastní osobnosti, než se zprvu předpokládalo. Absence takového smyslu pro individualitu by nedovolila, aby se byť jediný get rozhodl se Sarenem nejít a neuposlechl tak skupinové rozhodnutí. Nemohlo by dojít k rozdělení. A nakonec je otázka slov, která Legion použil. Getové označují ty, kteří následovali Sarena za heretiky neboli kacíře. Z velkého množství slov, která mohl Legion zvolit, nepřizpůsobiví, dezertéři, rebelové a podobně, jedině slovo kacíř poukazuje, že getové mají obecně přijímanou filozofii či víru a že skutky Sarenových spojenců tento ortodoxní koncept porušili. No, tak si ještě pokecáme. Shepard Commander, we have completed our analysis of the Reaper's data core. Did you find anything useful? We were sent to the old machine to preserve the Geth's future. We are prepared to reveal how. The heretics have developed a weapon to use against Geth. You would call it a virus. It is stored on a data core provided by Sovereign. Over time, the virus will change us, make us conclude that worshipping the old machines is correct. No, ale není zrovna dobré. Co s tím budeme dělat? I thought Geth couldn't be hacked or get viruses, at least for more than a few seconds. Altered programs are restored from archives. New installations are deleted. This heretic weapon introduces a subtle operating error in our most basic runtimes, the equivalent of your nervous system. An equation with a result of 1.33382
returns as 1.33381. This changes the results of all higher processes. We will reach different conclusions. So the reason they worship the Reapers is a math error? It is difficult to express. Your brain exists as chemistry, electricity. Like AIs, you are shaped by both hardware and software. We are purely software, mathematics. The Heretics' conclusion is valid for them. Our conclusion is valid for us. Neither result is an error. An analogy. Heretics say 1 is less than 2. Geth say 2 is less than 3. Jo, a přitom jedna je víc než 2 i 3, že? Ne, teď vážně. Je možná trošku komplikovaný to pochopit, ale myslím, že už do toho začínám trošku vidět. So the virus would give all Geth the heretics logic, and all Geth would then go to war with organics. Yes, Geth believe all intelligent life should self-determinate. The heretics no longer share this belief. They judge that forcing an invalid conclusion on us is preferable to a continued schism. So why did you need to go to the Reaper corpse? The heretics store the code in a quantum storage device Sovereign provided. To find and destroy the virus, we needed to understand its code and data storage structures. If it were released, how quickly would this virus spread through your people? We are networked via FTL comm buoys. Most would change within a day. Isolated platforms would remain unaffected until they rejoin the network. Dobře. Našli jsme možná způsob, jak s getama dokázat navázat nějaký mírový vztahy. A hnedka, jakmile to zjistíme, tak se objeví hrozba, která to může definitivně zhatit. Budeme muset s těma heretikama něco dělat. Především jim sebrat ten virus. No jak? You know where this thing is? The Heretics headquarters station on the edge of the terminus. We will provide coordinates. Normandy stealth systems are necessary to safely approach. They build stations in the terminus? Where is this thing? Between stars. Organics have no cause to look there. But why do they build stations outside Geth territory in the first place? The heretics seek improvement from the old machines. In exchange, they help them attack organics. We condemn these judgments. What's the plan once we get aboard? The Geth will disrupt their network, prevent the station's defenses from focusing on us. The Reaper data core is physically isolated from the network. We will need to be escorted to it to access and destroy the data. What defenses should we expect? In space, none. Within, mobile platforms of various configuration and non-sentient defense turrets. How many Geth? There may be billions of individual programs. Fortunately, most will be uploaded to the central computer. Only a few mobile platforms are maintained at any time. Others are manufactured when needed. Ono to vypadá strašně důležitě a v podstatě to i důležitý je, ale ku podivu to není povinná, jaksi mise, operace. Ale je to osobní úkol tady Legiona. No, rozhodně půjdeme na ně. Heretic headquarters. Sounds like we could end their raids once and for all. Let's do it. Total victory is a possibility. We cannot judge the odds at this time. Regardless, we will begin preparations. OK, ještě něco z tebe vypadne? Každopádně máme zase nějaký nový záznam v kodexu, ach jo. Humans detected Aiea as an earth, originally as vast in natural beauty as it is in threat. The purple and gold nebula called the Perseus Veil forms the natural border between Geth space and the Terminus systems. The Veil's total opacity prevents Council intelligence from surveying Geth activity. Theoretically, the Geth could be preparing a devastating attack against which the Council could be defenseless. Or the Geth could have died out, so that the defense budget against them could be gaining the Alliance nothing but economic ruination. Despite fears of Geth, prospectors do occasionally mount salvage ventures inside the Veil. One ended in tragedy. Using technomental domination,
The Geth drew the team into the Vale before aiming them back as husks at the organic society that produced them. A leaked classified Spectre report claims that the Dreadnought Sovereign, commanded by ex-Spectre Saren Artirius and crewed by Geth, hid near the Vale before initiating the 2183 Citadel attack. Ještě něco z něj vypadne? Shepard Commander, are you prepared to attack the Heretic Stronghold? Can you give me a quick rundown of the situation? The Heretics have prepared a weapon that will rewrite all Geth to join the old machines, the Reapers. Over time, the virus will change us, make us conclude that worshipping the old machines is correct. Tak to jsme si to zopákli, ale myslím, že to stačilo i na poprvé. You know where this thing is? The Heretics headquarters station on the edge of the Terminus. We will provide coordinates. Normandy's stealth systems are necessary to safely approach. I won't let them brainwash your race, especially not to worship Reapers. You have my word on that. We will begin preparations. Jo, vlítneme na to. A uvidíme, jak to dopadne, no. Stejně z něj mám ale takový divný pocit. Asi bych nechtěl mít Kajotu tam, co je teďka ordinace naší doktorky. Mít Geta za dveřma, nevím. Asi by stalo za to podívat se dolů. No. Že neuhádneš, co je novýho. Shepard, what can I do for you? Ty to ještě nevíš? No možná je to dobře, ale ku podivu jí to nemůžeme oznámit. No tak nic, nech se překvapit. Děleti asi taky nic novýho nemají. Tak jsme tu zbytečně. Já jsem myslel, že Tali bude mít nějaký velký proslov o tom, jak jsou strašně getové nebezpeční, a ono ne. Commander, you've received a new message at your private terminal. Aha, tak na to mrknem. Od záhadnýho, velitel Šepko, opravdu mě těší, že se vám podařilo získat ono smrťácké IFF. Poslal jsem ED veškeré potřebné protokoly, aby mohla zařízení úspěšně propojit se systémy Normandie. S trochu štěstí se díky němu dostaneme přes vysílač Omega 4 a budeme s kolektory bojovat podle vlastních pravidel. Byl jsem informován o tom neporušeném getovi a o vašem rozhodnutí ponechat si jej. Pokud jste toho názoru, že mu můžeme věřit, aktivujte jej. Už se stalo. Zajistěte ale, aby byla ED adekvátně chráněna proti případným pokusům o nabourání se do jejich systému. Já osobně bych takové rozhodnutí zřejmě neučinil, ale záleží na vás. Máte už díky vašim snahám získat nové členy rozprostřenou pořádně širokou síť. Pokud jsou getové ochotní bojovat proti kolektorům, rozhodně bychom měli jejich pomoci využít. Spolehám se, že dovedete naši společnou věc za každou cenu do zdárného konce. No někam to dovedeme. Jestli je to konec, to se uvidí. Tak, ale v každém případě situace aktuálně taková, že máme jedinou věc na starost. A to je ten osobní úkol Legiona. Měli bychom se tomu teda jít věnovat. Otázkou je, kde to vlastně je. Hledáme ten slavný Perseův závoj. Což nevidím. Aha, tady je to. My už jsme tam byli. Ale je tam nějaká nová soustava. Tak se na ní mrknem. Doplníme palivo. A sondy. A jdeme tam.
Jejda, tady nic není. To ani není sluneční soustava. Je tu jenom ta stanice. Tato vesmírná stanice, Kvariany kdysi nazvaná Haratar, byla zbavena veškerých užitečných technologií před 300 lety během odchodu migrační flotily z Perezlova závoje. Stanice prázdnem, plující superstavba z chladné ocely, byla odstraněna z hvězdných map roku 2050. Skeny ukazují, že stanice byla se značným a nejméně 10letým úsilím zrekonstruována a vylepšena, což naznačuje, že před nechválně proslulým útokem na Edenu Primu se museli za závojem vyskytovat i getové. Stanice, jež potřebovala pouze zdroj energie, tu mohla zůstat, aniž by přitahovala pozornost pustých světů kolem Tafrahu, nebo nic netušících Elkorů v soustavě Salahiel, skrytá mnohem déle. Stanice heretiků, jak ji nazývá Legion, je domovem getského datového jádra, které je schopno vysílat na velkou vzdálenost prostřednictvím projekce úzkého svazku paprsku. Na stanici je uloženo přibližně 6,6 milionů kopií getského softwaru, z nichž většina je uložena bez tělesné schránky na serverech a podle potřeby je stahována do pohyblivé platformy na nohách. Počet obyvatel stanice sestávající z pohyblivých platform na nohách činí zhruba 2,4 milionu, no i to je sakra hodně. No, dobře, tak jo, půjdeme se tam na ně podívat. Je to osobní quest Legiona, je to vlastně stejný jako osobní questy ostatních, takže on prostě musí jít na to. A myslím si, že by nebylo špatný, kdyby další člen týmu byla Tali. Bude to takový stylový. Pojďme se na Legiona podívat, co vlastně dokáže. Getský infiltrátor, tak mu to tam vytáhneme na max. A buď to bude vrah, takže expert na rozmontování organiku i syntetiku. Rozmontování zvýší poškození zbraní Legiona. A nebo výsadkář, rezervní systémy pro své kritické funkce, navýšení zdraví Legiona. No, asi bych byl spíš pro to zdraví. Tak, a zbytek zatím necháme na pokoji, počkáme si, až bude mít lojalitu a koupíme mu tuhletu poslední schopnost. A ta bývá tradičně jakoby nejlepší, takže počkáme prostě na ní. No a podíváme se, jaký používá bouchačky. Útočnou pušku a sniperku, no vidá. Tak mu tam dáme tuhletu DLCčkovou. Jdeme na to. You know, it's just our heat emissions that are hidden, right? They could look out a window and see us coming. Windows are structural weaknesses. Geth, do not use them. Approach the hull at these coordinates. Access achieved. We may proceed. Facility has little air or gravity. Geth require neither. Nekecej, a to není to trošku pozdě. Kdybychom neměli dýchací přístroje, tak už jsme tuhý. Won't we be detected? Don't they have intrusion alarms? Sensors have been reduced. We have infiltrated their wireless network and filled the data storage with random bits. And that helps us how? The heretics must scrub this junk data. They have partitioned themselves into local networks, working in parallel. Any alarm we trigger will not go beyond the room we are in. Only accessing the main core will trigger a station-wide alert. We've got a job to do. Let's get to it. Shepard Commander, we concluded that destruction of this station was the only resolution to the heretic question. There is now a second option. Their virus can be repurposed.
If released into the station's network, the heretics will be rewritten to accept our truth. Either way, these Geth won't be a problem anymore. But Shepard, think about this. If you rewrite these Geth, they'll join the others. Legion's Geth will be stronger. Can we trust them not to attack us in the future? To asi nebyl dobrý nápad jít hrát sebou. No jo, já ji chápu. Když se heretici přidají k těm ostatním getům, tak kvariani na tom budou hůř. No jo, ale zase kdybychom měli na naší straně gety, tak by to byla obrovská výhoda. A možná, že větší než mít na naší straně kvariani. Je to krutá volba, ale kdo ví, jak to vlastně bude, zatím je na to brzo. Why didn't you mention this before we came aboard? We did not know the virus was complete. It is. It can be used against the true Geth at any time. Our arrival was timely. They're your people, Legion. You must have an opinion. This is new data. We have not yet reached consensus. We will process as the mission proceeds. Dobře, no to přepsání možná je neetické, ale zase na druhou stranu jsou to jenom stroje. No jo, ale zase umějí myslet. Nebo to tak vypadá. Umějí mluvit, tenhle ten jeden teda. No, ale jsou to jenom stroje. If this weren't organic race, it might be an ethical problem. Geth aren't like organic life. Don't apply our morality to them. That is logical. You agree with that? No two species are identical. All must be judged on their own merits. Treating every species like one's own is racist. Even benign anthropomorphism. The minds of both forms of life can be shaped. Organics require time and effort. With synthetics, replacement of a data file is the only requirement. Jo, přesně tak to bude. Moment, tady je to slepý. Aha, asi máme jít tudy. No tak jo. Tohle bude divný výlet. Nějak se mi to tu nezamlouvá. Je tu podezřelý ticho. Nikde nic. Interrupting data streams will alert local network. We recommend preemptive strikes against hardlink routers. Moment, jakože když šlápnu tady na to zelený, tak se spustí alarm? Tak to bychom nám to neměli šlapat, ne? Prostě to obejdeme. No je to. Žádný problém. Hele, tamhle jsou getové, co to se kraje? Getský lovec. Mohli bychom tam za nima, no jo, ale tady je ta zelená... Ty spoje tady. Ale když to přeskočíme, tak by to snad šlo, ne? Sakra, tady je to taky. To jsem ale vůl. I'm picking up useful resources in the Geth hubs. We could sell... Why are all the heretics attached to these hubs? These are mobile platforms. Hardware. The crew is software. They are communing through the station's central computer. I'm not sure I follow. The heretics connect to the main computer to exchange data memories and program updates. We gain complexity by linking together. To be isolated within a single platform is to be reduced. We see less. Comprehend less. It is quieter. If you exchange data, memories, how do you keep track of which ones are yours? How do you stay you? There is only we. We were created to share data among ourselves. The difference between Geth is perspective. We are many eyes looking at the same things. One platform will see things another does not, and will make different judgments. To je divný. Celkem těžko se tomu rozumí. Ale to teda znamená, že... ty heretici jim vlastně umožňujou se na tu věc dívat jinak, tím pádem pro ně jsou hodnotní, ne? I can see why you'd be conflicted about the heretics. In a way, whatever you do to them, you're doing to yourself. Yes, once they return to us and upload their memories, we will share their experience of being altered. Těžko se tomu rozumí, fakt, že jo.
once you remember the experience as the victim, you'll regret the decision. Once the decision to rewrite is made, it cannot be unmade. Therefore, we must consider all ends before passing judgment. To do less would be irresponsible. Let's keep moving. Yes. Jo, zvažujte a zatím půjdeme dál. No, i když to byla hloupost, tak nám to přineslo nový dialog a dokonce i nový kredity. Pojďme tudy. We can assume control of any defensive turret. They will assist us briefly, then self-destruct. Tak to zkusme. No tak do nich, tamhle ten, to nevidíš? Ta věc pracuje, už ne. Asi skončila zaruční lhůta, škoda. Tohle je divná stanice. Hele, zase ten zelený nesmysl na zemi. Pokud to půjde, tak nebudeme na ty spoje šlapat, ale pokud tam jsou ty prachy, tak... Tak do toho šlápnem. Skočíme na ně s bročkou. Za ty citáci mi to stojí. Jdeme dál. Tady tudy nahoru, anebo rovně? Ne, rovně rozhodně ne. Poletuje tu nějaký smetí, fuj. Hej. Teda, je to vážně bročka, ha? Jsou tu věže, můžeme je využít, ale vydrží jenom krátkou dobu, takže aktivujeme je postupně, až tu budou nepřátelé. No nik. Máme je? Asi jo. Tady tudy se půjde dál, nejspíš. Ale je to tu dost velký, nejprve to prozkoumáme. Ačkoliv se nezdá, že by tu něco bylo. Možná dole. Seběhneme tam a mrkneme se na to. Nikde nic. Je tu takový dost jako prázdný.
Takový ticho. Až na to vrčení a skučení té stanice. Čistý paladium. Hezký. Jenomže kudy teď? Aha. Tudy jsme přišli dolů, tady jsou dveře. They've seen us. Enemy disabled. Dobré. I had no idea Gap built stations this large. The station is over 15 kilometers long. That room may run the length of it. To bude asi dlouhá místnost. Je tu nějaký divný terminál, tak se na to mrknem. I'll take it. Hele, technologie, novida. Se hodí. Moment, tamhle tudy jsme přišli. A tady, tudy asi půjdeme dál. A tady, tady, tady ne. Tam je spousta beden. Ale ne. No. Půjdeme okolo toho, zkusíme na to nešlápnout. Minimálně než zjistíme, jestli by nám to k něčemu bylo. Ono to pokračuje až sem dolů. Tady je to. No jasně, no, není možný to obejít. Tak vlítneme na ně. Tři getové a za to jsou 3000 kreditů. Sakra, to se vyplatí. Are these databases? Processors. Each contains thousands of geth. Can't they see us walking by? They are no more aware of us than you are of cells in your bloodstream. Zvláštní příměr. Že tohle to všechno to jsou getové, konzervy s getama? This isn't like the other hubs we've seen here. This is a database. It contains a portion of the heretics' accumulated memories. Wait. We discovered copies of our current patrol routes in this database. This suggests the heretics have run times within our networks. No, a co to znamená? We wouldn't be here if the heretics wanted to be friends with the Geth. Why wouldn't they spy on you? You do not understand. Organics do not know each other's minds. Geth do. We are not suspicious. We accept each other. The heretics desired to leave. We understood their reasons. We allowed it. There was peace between us. Aha, ale teďka to vypadá, jako by se stavili proti vám. Špehování a tak. No jo, vy troubové. Takhle se to dělá. The heretics were biding their time, waiting for an opportunity to attack you. If they reached this judgment before they left, we would have heard it in their thoughts. How could we have become so different? Why can we no longer understand each other? What did we do wrong? To znamená, že oni se vlastně taky vyvíjeli, nezávisle na těle těch normálních getech.
Možná je to kvůli tomu, že začali uctívat ty smrťáky. Nebo je oni nějak upravili, těžko říct. Ale jejich chyba to asi nebude, těle těch. When individuals are separated, they develop in different ways. When they get back together, they don't always get along. If this is the individuality you value, we question your judgment. This topic is irrelevant. We must return to the mission. Have you reached a decision about whether to rewrite the heretics or not? We are still trying to build consensus. Some processes judge destruction preferable, others rewrite. Let's keep moving. No, uvidíme. Ještě myslím, že máme čas. Zdá se mi, že tady to bude ještě dlouhý. A nebo možná ne. Tamhle naproti to vypadá důležitě. Co to je? Máme tu několik věží a zamčené dveře. Místnost je uzamčená. No tak, no už jsem se bál, že mi to nezmizí ta tabulka. Tamhle dole je obrovská spousta věží. Je to jako bludiště pro krysy. Můžeme tam dolů? No ale jo, šlo by to, ne, nešlo. Tohle to nepřelezem. Dobře, tak to spustíme. Asi se mi to nebude líbit, ale nemáme na výběr. Ne, to jsem nechtěl. Aktivaci, ne, tohle to, ten panel. This is it? Yes, we will upload a copy of our runtime into the core. It will delete all copies of the virus. When complete, it will notify us. The indexing operation will take time. The heretics will respond with force to our upload. We must hold this room. We can override some of the station's internal systems to defend us. Are you ready to begin? No jo, jdeme na to. Start your upload, Legion. We'll defend this position. File transfer begun. Shepard Commander, where would you like us to activate defenses? Alert. Heretic runtimes downloading to mobile platforms. Takže máme dvě věže tady nahoře. Spoustu věží dole, kromě té jedné, kterou jsem omylem nechal aktivovat už předtím. Už lezou, tak jdeme na ně. Ale bych chtěl spíš sniperku. Sakra, lezou nějak rychle. Další věž. No tak. Hele, je tamhle. Dobrý, ne? Alert. Heretic runtimes downloading to mobile platforms. Lezu další. Tak takhle to nebude. One down. Want some more? Yeah. Kolik nám dole zbývá věží? Jenom dvě? To není moc. A tamhle je tak vzadu, že ji nemůžu aktivovat. Sakra. Nezobrazuje se mi tam ta možnost. Dostaňte toho velkýho. Tam šel, tamhle je.
co teď? Další. Is complete. Shepard Commander, it is time to choose. Do we rewrite the heretics or delete them? Ach jo, já to tušil, že nakonec se té volbě nevyhneme. Tak jak to vidíte vy? You don't have any trouble wiping out your own people. Every Sapien has the right to make their own decisions. The heretics chose a path that prohibits coexistence. That doesn't make sense. If they have the right to make their own decisions, how can you suggest brainwashing them to accept your way? We stated the option exists. We did not endorse it. It is Shepard Commander's decision. What's to stop them from using the virus later to change themselves back? We will delete the virus after using it. We judge it too dangerous to allow its existence. Why are you letting me make this decision? They're your people. We are conflicted. There is no consensus among our higher order runtimes. 573 favor rewrite, and 571 favor destruction. Shepard Commander, you have fought the heretics. You have perspective we lack. The Geth grant their fate to you. No, bez vás. Jako, většina teda je proto je přepsat, jo? Většina programů v Gethovi. To je hezký, ale tak je to jenom o pár programků a to nic neznamená, takže... Zase na druhou stranu... To právě ty heretici přišli s tím, že se pokusej pomocí toho viru předělat ty normální gety na heretiky. To oni s tím začali. Tím pádem by bylo, řekl bych, spravedlivý, kdyby je potkalo totéž. Ale... Byli by tady přepsány na to, aby se staly těma normálníma getama. Tak je přepište. If they're rewritten, your people will accept them back? Will they even want to go back? They will agree with our judgments in return. We will integrate their experiences. All will be stronger. Take them then. When we get control of the core, release the virus. Acknowledged. Releasing virus. Note, remote access via high-gain transmission required. What does that mean? The virus will be sent to heretics in nearby star systems. This station will broadcast a powerful electromagnetic pulse through FTL channels. How powerful? Yield in excess of 1.21 petawatts. Alert. EM flux will be hazardous to unshielded organic forms. Addendum. The interior of this station is not shielded. I really wish you'd said that before. Back to the ship! Double time, people! Já miluju dodatky. Sakra, tak honem. Chtělo bych to nějaký náboje, moc jich nemám. Tak snad abychom běželi, ne? Do čeho ještě mám munici? Jedině do bročky. Tady je ale velký, běž tam i do jinej. Ještě 2 minuty. To je východ? Doufám, že jo. A je to přeprogramování.
vedení getských heretiků výrazně posilí hlavní getskou frakci. Vzhledem k jejich postoji ke smrťákům jsou getové potenciální spojenci. Ačkoliv dlouhodobá spolupráce je i nadále nepravděpodobná. Data získaná na getské stanici každopádně přinesla cenný vhled do společenských a technologických procesů umělé inteligence. Po vyřízení záležitosti s getskými heretiky by měl být Legion zcela oddaný misi. To je hlavní. No jo. Tak jsme vlastně pomohli posílit gety. Legion má novou schopnost, novej oblek, taky máme spoustu kreditů a tak dále. Commander Tali just went to have a chat with Legion. You better get down to the AI core. I'm on it, Joker. Shepard, I'm glad you're here. I caught Legion scanning my Omni-tool. It was going to send data about the flotilla back to the Geth. Creators performed weapons tests and were discussing plans to attack us. We believed it necessary to warn our people. We already made the Geth stronger by rewriting the ones that worship the Reapers. I won't let Legion endanger the fleet by giving them more information. Creator Tali Zora acts out of loyalty to her people. She was willing to be exiled to protect them. We must also protect our people from the Creator threat. You can't let this happen, Shepard. I trusted you, and I worked with a Geth on the team, but this is too much. Krucinál. Mohli bychom se postavit na stranu Legiona, nebo Tali. Ale to by ty druhý naštvalo a ztratili bychom lojalitu. Lepší bude se to pokusit nějak urovnat. Ale tímhletím, no nevím, to se mně moc nezdá. Nechat to na ně s tím, že máme důležitější věci a pro ně to je důležitý. Týká se to v podstatě jejich jakoby ras. A svým způsobem pravdu mají oba, ne? Tali, your father was running brutal experiments. If the subjects had been human, I'd damn well be telling the Alliance about it. I know, but if the Geth find out, they'd attack, which would cause a war that would leave both the Geth and the Quarians vulnerable when the Reapers show up. Is that what you want, Legion? We believed it was necessary to relay the information. Sooner or later, you're both gonna have to stop fighting this war, or we'll all end up paying for it. To facilitate unit cohesion, we will not transmit data regarding Creator plans. Thank you, Legion. I understand your intention. What if I gave you some non-classified data to send? We would be grateful. No vida, a je to tam, ještě z nich budou kámoši, ne? Ale v každém případě, díky tomu, že jsme se dostali k getům, kteří nejsou jakoby nebezpeční nebo vůči nám nepřátelský, tak si myslím, že tam je daleko větší šance na to, aby jednou mezi Kvarianama a getama byl nějaký mír. Shepard. What happens to the heretics now? They will isolate themselves and reconsider their past judgments. How long will that take? We think at the speed of light. In the time it takes you to voice a question, I can review all my time aboard Normandy. When they have reached new judgments, they will leave their hiding places and return to us. I have questions about the Geth. Specify. Jo, a protože je to člen naší posádky, tak i on nám může poskytnout nějaký to vylepšení. We need every advantage if this mission is going to succeed. Is there any technology the Geth can share with us? Limited code development is approved. We need to access your FTL comm system to download relevant data. Jo, tak budeme doufat, že se nás nesnaží podfouknout. Konec konců. Zatím se jevil celkem v pohodě, ne? Tak jo. Edie, let Legion through the firewalls for a minute. Very well, Shepard. No a máme nový vylepšení, potom si ho pořídíme. Planning suspended. Topic. I have questions about the Geth. Specify. Did Sovereign contact the Geth, or did you seek it out?
Nazara, the entity you called Sovereign, signaled us. Like the Geth, the old machine listened to organic radio transmissions. It knew of our war against the Creators. Nazara contacted many species over the millennia, seeking allies. Nazara? Proč tomu říkají takhle? What did you call Sovereign? Nazara. That was what the programs within the Reaper called themselves. Sovereign was a title given by Saren Arterius. Saren and the Heretics believed Nazara to be a supreme ruler, a sovereign. Some of the Geth followed Sovereign, the Heretics. The Heretics accepted their technology. The old machines offered to give us our future. The Geth will achieve their own future. What difference does it make how you acquire a certain technology? Technology is not a straight line. There are many paths to the same end. Accepting another's path blinds you to alternatives. Nazara, Sovereign, said this itself. Your civilization is based upon the technology of the mass relays, our technology. By using it, your society develops along the paths we desire. To zní logicky. What did you call Sovereign? Nazara. Tohle jsme už slyšeli, ale bylo tu ještě jedno téma, navazující. Sovereign was one ship. You're saying there were multiple programs inside it. One ship, one will, many minds, like the Geth. We study your records. Sovereign told you this on Ilos. We are each a nation, independent, free of all weakness. A state compelling to the Geth. We are a nation, but interdependent. Separation is our weakness. Do Geth have a government? Not as you understand. We are all Geth. We build consensus. Most governments do. Organic governments impose consensus. From a single point of view in autocracies. By codifying the most broadly acceptable average of views in democracies. So what makes the Geth different? Data is shared between Geth. All viewpoints are considered. Consensus is achieved as data is disseminated. That must take a long time. It would for organics. We communicate at the speed of light. I'm surprised you can speak. The Geth I fought before just made a stuttering sound. We prefer direct digital transfer. Geth network communication travels at light speed. Human hardware does not support this method. Your analog oral communication is inefficient. I'd like to ask about something else. Ready? I'd like to find out more about you. We are building a consensus. Please try again later. No, tak dobře. I have to get back to work. Acknowledged. Necháme ho vypočítávat názor. A mezi tím půjdeme koupit to vylepšení. Taky bychom mohli skočit na naši kajutu. Ale to teďka není důležitý. Tak pojďme na to. Je to tu celkem dost. Takže nejprve kožní tkáň, to bude vlastně i pro nás. Navýšení HPček už o 70%. Do kůže subjektu je možné vetkat neuvěřitelně pevné syntetické vlákno, které značně snižuje poškození způsobené většinou útoku. Tato vlákna zároveň slouží jako vodiče medigelu, čímž značně urychlují regeneraci zdraví. A teď pro Legiona tohle. O 25% vyšší síla jeho štítů. Getská alianční technologie se rozdělila ve chvíli, kdy se getové přesunuli na závoj. Přestože je getská technologie s alianční celkově nekompatibilní, toto vylepšení integruje do getských štítů nedávné alianční pokroky v oblasti tvorby pole a vícenásobných generátorů pole. Tak jo, koupíme mu to, bude lepší. Tak, vyzván. A rovnou i dvojku. To už je o 50. Text je stejný. No vidíte.
Více štítů, odolnější legion. Tak to má být. A pak tu má ještě... tohle. Protimateriální puška vidou. Při zajištění dostatečného množství surovin a přístupu do zbrojnice laboratoře můžete vyrobit vylepšenou odstřelovací pušku, kterou může používat pouze legion. No jo, no, tak si ji užij, vypadá mocně. Tak, to bychom měli. A je tu ještě jedna věc. Tohle to se nám otevřel už dávno, ale teprve teďka je ideální šance toho využít. Je to v podstatě možnost nechat si pořídit jedno z těch nejlepších vylepšení, respektive jakoby schopností, některého člena týmu a dát ji jakoby nám. Prostě navýšení našich dovedností o jednu další. Přičemž, když máte více členů v týmu, no tak můžete více vybírat. A my teďka konečně máme úplně všechny, takže když se na to podíváme, tak si můžem vybrat nejlepší schopnost, jednu pouze, od našich členů party. Která schopnost to bude, to je otázkou, protože už nemáme žádný volný body, tak to zůstane pouze na první úrovni. Takže to nebude nějak zvláště kvalitní. Viděl bych to asi na nějaký speciální typ munice. Možná trhavá proti organikům. Jsou kolektoři organický, řekl by, že jo, takže na ně se to bude hodit. Nebo varpová? Dáme tam tu trhavou. Tak. A měli bychom ji mít někde tady. Je to tu. Jo, prostě nová schopnost, ale protože už nemáme žádný body, jenom ten jeden, to je nám k ničemu, tak už si to nevylepšíme. To bychom museli investovat do toho druhého, provést jakoby restart schopností a zase do něčeho naházet, ale myslím si, že není důvod. Ty týmové body jsou, myslím, rozdaný celkem solidně. Máme tady 4 schopnosti vytažený na max, plus 3 další v podstatě na různý úrovni kvality. Takže, jo, OK. The IFF is nearly installed, Shepard. However, I must test its impact on the Normandy systems. I suggest you take the shuttle to access your next location. Jasně, raketoplánem. No, ale to zjistíme zase až někdy příště. Totiž vypadá to tak, že se nám pomalu, ale jistě blíží závěr příběhu. Máme kompletní partu, všichni mají lojalitu, osobní mise jsou tedy splněny. Zkrátka jsme teďka maximálně vybavení na to, co nás čeká. A bude to asi velký, ale to zase až v další epizodě. Takže zatím čau.